Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Joanna Jenkins. Joanna Jenkins, rodačka z... Ani tak šarmantný, jak nemůžu. No, ale jenom v tomhle pořadu. Joanna Jenkins, rodačka z Filadelfie, ale žijící v Česku v současné době. Jak dlouho? Tak. Už je to 14 let. Už je to 14 let? No. Učící komunikaci. Ano, je to tak. A zároveň zpěvačka. Je to tak. Je to všechno v oblasti komunikace. Všechno v oblasti komunikace. Ano. No a jak ono to je s Čechama v oblasti komunikace? Já mám pocit, že Češi jsou na tom špatně s komunikací. Ne. Co umíte provádět právě? Oni jsou docela dobrý s tebou. Jo, no můžeme, se mnou. Můžeme si tykat. Můžeme si tykat. Protože já vůbec nemůžu sledovat, s kým měla jsem domluvený, tykaný nebo vykaný. Já taky, no. Okay, a myslím, super. Že spolu ani to nemáme domluvené. Takže pojďme na rovno. Ahoj, jdeme na rovinu. Ahoj. Tak no. Ahoj. Ahoj, ale já myslím, že to ta komunikace, že jsme trošku poznamenaný tou minulostí, takže tady jsme takový... No to je ty vykany, které to všechno jako dej do... Jako... Cože? Řekla jsem vykany, Takže to je jako, když jsme ty se ty... A já jsem já, takže žádný vy tam není jako spojený s tím ano, právě, takže není, my jsme jako nic. S tím. No. Lučko, pojď si sednout, blíž, budeš pomáhat. Takže už jsme vy se znáte? No. Neznáte, jak se znáte? Dobře, ne. Takže už budeme se známi. Ty ses nakláněl tak divně, že já myslel, že máš zase záruchu, víš? Že chceš pomoct. Zděl takové no, jako... Jsem neměl, mohl jsem jí dostat. Mohl si, no. Ne, tak Češi jak... No vidíš, jak otevřený jsou lidi, no to jak jsme... si blíží, jak se spojí ne, tak jsme otevřený jen my dva, proto se tu takhle scházíme. Ne, vůbec ne, právě spousta lidí právě tady. No dneska to je už jako... spousta, jo. No a ne. Jak se to teda učí ta komunikace, když tam přijde nějaký stydlivej, takovej... No, stydlivej. Smutnej, nemluvnej. Takovej. No. Vidíš, i smutný mají. Vázlivej, takovej. No, přesně tak, vidíš. Stydlivej. No tak jak by se to, jak by se s ním začalo třeba? Právě první věc, že už umí se smát právě. Ano. No a už se veselí právě. Hlavně dotaz je, jsou mu dělá veselé. No dobře, ale jak to uděláš, aby byl veselý? Teda, když přijde někdo na tu... Hlavně dotaz je, kdy nemá jako čas se stydět. Kdy se baví a je to přirozené, protože pro mě je komunikace, jako i kdy byla by na, s ním... Pánem Klausem, že jo? Krause. Dneska Kraus. Joano. Vítro Klaus. Mám diář, půjde. Něco ti, Joanko, řeknu. Povídej. Dávej si bacha na písmena. Proboha, no ani neříkám právě, já mám trošku problém s tím háčky, ty kritiky, no, ty čárky chápu. Právě. Ne, to já chápu, ale na říkám jako krátko, když říkám dlouho, když mám říkat krátko a lidi ano. Myslí, že jsou takové děšivé věci, takže... Ano, ne, ale třeba přijde smutnej, nekomunikativní, ano. Zapšklej, manažer takovej, tak... jak se budete učit spolu, nebo co ho budeš učit, jak ho to budeš učit? No, první dotaz je, proč se mluvit? Proč chce mluvit? Proč se mluvit? Co je spojeným s tím přání? Je to jenom úkol, co je spojený s tím, že no, ten člověk každý... má velký důvod mluvit? No, co je to motivace? No, že chce žít naplno. No, přesně tak. No, takže váš stydlivý chování vás přikází, že svoje přání žít naplno. Ano. Takže chcete držet tu stěžlivost, nebo chcete držet jako život naplno? To je váš volný výběr. Ano. Ano. A když jste rozhodnutý žít naplno, takže můžeme přemýšlet krok po kroku. To vůbec není něco, který se stane přes noc, ale no, jsou věci, které člověk může... Dobře, takže třeba rozmluvit Luďka,
kolik hodin by to bylo třeba? Nebo kolikrát by musel přijít, aby byl takový veselý jako ty? Veselý. Hlavní věc, nikdo nemá být veselý jako někoho jiného. Každý musí být svůj osobný člověk. Ano. Člověk vůbec není jako předsvědčivý hrát na někoho, který není. Není. No musí to je jasný. Musí být něco no. právě vevnitř. No. A to je ten hlavní ale věc. Ale třeba, když vevnitř toho moc nemá, no. ale chce být veselý, tak kolikrát takže by... Takže vykašli na to. Tak se na to vykašli, ty mu řekneš, no toho to. Doděláš. A... No právě tak a už jo. začíná být veselý právě, protože člověk nemůže to věřit právě. Jo. Takže začíná se spojit s něčím, který věří. A ty mu klidně řekneš, vy se na to vykašlete? Takže když nechce žít naplno, právě hlavní dotaz je, proč vstoup do toho a být přesvědčený o toho a najít svůj cestu. To je proces, jako nemůžu říct. Promiň, lidé chce něco říct. Ne, to má buddhistický myšlenky. To říká, že jo? No vlastně... Každý musí najít svůj cestu. Já jsem jenom chtěl říct, že by asi s buddhismem nic společného nemá. Tady teda, ještě kromě toho, že máš tu firmu, tak zpíváš. Ano, jo. ano. Zpíváš jazz? Zpívám blues a to je blues. Tak zajímavé, protože spousta lidí spojí jazz a blues a samozřejmě blues vykázalo z jazz, jo, blues vykázalo z jazzu, ano. ale je to velice... Říkáme z jazzu. Z jazzu. To... Říká jazz. Jazz. Česky je to jazz. Ok, díky. Ty mi učíš anglicky, no. výborně, to je super, něco za něco. No, ale takže ty zpíváš blues. No, blues a to je... Ale i s tím je to odlišné. No, je to pravda. Takže odstupuji často a taky mám desku, který vychází tento rok. Takže to je desku, který má autorské písničky. Autorské písničky. A neuvažuješ o tom teda, že budeš jenom zpěvačka? Vůbec ne. Já to mám baví radost. Práce? Baví mě to práce, které dělám, když dělám školení na komunikaci a samozřejmě ty věci, které dělám na komunikaci, taky používám, když zpívám, hlavně když pobavím s lidmi jako na jeviště a navíc, když napíšu svoje vlastní texty. Ty aha. stejné pravidla, které jsou v dobré prezentace, je taky v dobré písničku. Písnička. Tam a ty tady máš přítele nebo někoho? Mám přítele? Ne. Ne. Jsi řekla anglicky. Mám spousta přátelů, že jo? Já myslel jsem jako partnera, víš? Partnera, já se říct bohu dík, takže nezlobte se, ale bohu dík nemám partnera. Bohu ano, dík? Bohu dík nemám partnera. A za co tak děkuješ Bohu, jako? No, já jsem už zažila a zažila už, si partnera? A můžu to říct právě, že jsem šťastná, rozvedená a zůstanu takhle, šťastná, rozvedená. Šťastně rozvedená. Šťastně rozvedená. No a ty, když děláš komunikaci, no. tak musíš taky se zajímat o psychologii, že jo? Trošku? Ne? Pochopení lidský. Pochopení lidí. No. Ano, přesně. A když třeba někdo je hypochondr muž nebo to, tak co třeba by mu prospělo? Takže to je opravdu mimo oblast komunikace. To je mimo oblast komunikace? Takové má moje branže, ano. Já jsem většinou na prezentační dovednosti. Prezentační dovednosti. Ano, přesně tak. Taky spolupráce ve skupinách, interpersonal komunikace. Jo, mezilidská. No ale kdybyste třeba, kdybyste dělala takový kurz, že by si třeba jela s tím člověkem třeba někam do tepla nebo... do ciziny, aby on měl, aby na něj měla čas a ona tebe, tak by se to mohlo... To je žena kuka. Ne, ale že to by mohl být takový intenzivní kurz, který by mohl mít na toho člověka dopad, ne? Jako i v rámci té sebeprezentace jeho, jako. Aha. To právě řečeno, to je moc zajímavý dotaz ohledně jako cesta do někam tepla právě. Já myslím, s Luďkem třeba. S Luďkem právě. No. Já můžu to říct pravdu. S mým řáků nejsestuju, já nejsplatuju už, já mám zkušenosti. Jeden aha. žák rozvedla jsem. Rozvedla jsem. To byl poprvé, když jako spletla jsem se žákem právě, takže první žák jsem rozvedla. A druhý žák, s kým spletla právě, nedopadlo moc dobře. Takže už mám svoje osobní, že vůbec, to byl všechny jako soukromí dospělí, vůbec nic.
Ale takového není nutné pro mě, není to potřeba už. No a máš nějakou takovou jednoduchou věc, když někdo je hodně stydlivý, tak co mu řekneš jako první? Dobrý den. Ahoj, jsem Joana. To mu řekneš jako první? Ano. A on se přestane stydět? Jsi uvolní, se. A když se neuvolní? A, prosím, a když se neuvolní? Jsi uvolní, právě to jde v času. A když jako střepení? Jsi střepený, právě sedněte si, prosím, dejte si vodu, prosím. A on se pomalu? Jak můžu vám pomáhat, co vám přinese? A on postupně? Postupně, po kde to máš ten kancel? Joana Jenkins!